dárek jsem si dal, já doufám, že s těmi dárky ještě budu pokračovat a důležitý bude zítřek. Dneska nám je strašné horko, docela i fouká. Já jsem se při rozcvičování snažila dělat co nejméně pohybu, tak snad jsme pošetřili nějaké ty síly. Rozběh jsem se snažila běžet na krásu. Kroky vycházely, tak zítra jenom přidat trošku rychlosti a uvidíme, co z toho bude.